Oh shit. Borci, nastal čas to nakopnout manuálně. To jsem přesně nechtěl, protože já než tam nejdu na utrál. To jsou Vánoce. Další. Je tam. Mi už nefunguje nějak baterka. Já, tady je teda pořádný terén. Ježíš, tady to nepoložit, borci. Ježíš, mangote. Jedu jak na saních. No, ani prd. Jo, tak jsem to nevěděl, borci. Asi mám na tom sněhu trošku problém, že moc na něm neumím jezdit. To je trošku problém, borci. To strašně klouže na tom sněhu, ale brutálně. Se na tom nedá vůbec. Ježiš, kam jsem to narval? Tady, ostrom. Tak se podíváme někam jinam.